Takže já vás tu vítám u mýho novýho dílu na hru Assassin's Creed 1. Určitě se ptáte, proč jsem tady, vraťte se k veliteli ústředí, když jsem byl úplně někde jinde. No, já jsem natáčel ten druhý díl a jak jsem ho podělal a když jsem chtěl celý ten minulý díl natočit odznova, tak už to nešlo, takže bohužel, dámy a pánové, ale tak to budu natáčet aspoň takhle a jdeme teda tady za frajerem a půjdeme zabít Tamira, což je první frajer. Rád tě vidím. Ale příštím díle už to tak nebude, takže nebojte se. Je mi líto, že jsi měl problém. Už si na to dám pozor. A už bych ten chtěl podělat. Kdybys jen slyšel, co říkali, jsem si jist, že bys je zabil všechny na místě. To je možné. Sebe taky bych zabil. Tak docela jední myslím, že? To je vše? Promiň, někdy se zapomínám. Co tě přivádí do Damašku? Muž jménem Tamir, Al-Mualim nesouhlasí s tím, co dělá. Mám tomu učinit konec. Věřím, že jsi podnikl pátrání. Znáš lépe svého nepřítele? Ano. Zjistil jsem toto. Tamir je pánem na tržišti Al-Salah. Prodává zbraně i zbroje a mnozí jej podporují. Kováři, obchodníci i finančníci. Je to největší obchodník se zbraněmi v zemi. A už jsi rozmyslel, jak se jej zbavíš? Na tržišti Al-Salah se bude konat setkání k projednání důležitého obchodu. Prý to bude největší obchod, jaký kdy Tamir zařizoval. Bude ponořen do své práce. Tehdy udeřím já. To vypadá na uspokojivý plán. Máš mé svolení odejít. Dík, kámo. Nech tě vykonána Al-Mualimova vůle. Můžeš si zde odpočinout, dokud nebudeš připraven. Rychlé přebíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. OK. Nejaktuálnější vzpomínka. Tamir je na tržišti, já vím. Takže jo, jdeme zabít. A ještě bych chtěl teda mluvit o té jedné věci, co se mi teda stala. Tam jsem skočit nechtěl. A to prostě jsem mi podělal ten minulý díl a proč? No já jsem trošku měl tak v háji mikrofon, no. Trošku jsem měl v háji mikrofon, protože jsem ho nějak nechtěně přenastavil, ani o tom nevím jak. Jak to, že jsem ho přenastavil, ale nějak se prostě přenastavil. No a tak prostě, jo. Proč to dělá? Zbláznil se? Tady něco je. Pomohu, jak budu moci. Aha. Idioti, no. Idioti z Kazachstánu, no. Ne, nebude asi srandu. Tak jdeme teda zabít Tamira. A chtěl bych to udělat úplně potichu. Úplně nejvíc potichu, jak to jde, takže bez kraválu, krásně potichu. A co si pamatuju, tak jsem poprvé, když jsem hrál Assassina jedničku, tak jsem dal Tamira úplně potichu, krásně v davu jsem ho zabil. Nečekaně, vůbec nečekal. A já nevím, jak se mi to povede teďka, no, ale chtěl bych to zkusit potichu, takže možná půjdu takhle, budu dělat úplně debila ze sebe. Počkej, já půjdu ze střechy. To bude nejlepší nápad. Ale prosím tě, žádný problém nezpůsobím. Tak skoč tam na druhou stranu, ano, výborně. Tak. Vidím dobře, že Tamir někde tady, podle všeho. Prosím, neodcházej, jen pár mincí, prosím. Prosím, nemohl bys něco postrádat, jsem chudák a mám hlad. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Má rodina je nemocná, umírá, neměl bys nějaké peníze? Ne, prosím, neodcházej, jen pár mincí, prosím. Potřebuji židle, mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím tě. Pár penízků, jen pár mincí. Kdyby ses jen podíval. Tvé propočty mě nezajímají. Čísla nezmění nic. Tví muži nesplnili zakázku, což znamená, že já jsem zklamal svého klienta. Potřebujeme víc času. Aha. Prolenost nebo neschopnost. Co z toho je tvůj případ?
Ani jednu. Já ale vidím něco jiného. Pověz mi, jak zamýšlíš vyřešit tenhle ten problém? Tady je Tamir. Dámy a pánové, tady je Tamir. Muži pracují dnem i nocí. Mimochodem, omlouvám se, že mi jdou vidět FPS, ale nevím, jak problém vyřešit prostě, nejde to. Kéž bys vyráběl zbraně tak dovedně, jako vymýšlíš omluvy. Udělal jsem, co jsem mohl. To nestačí. Jak nestačí, vole? Příliš? Dal jsem ti všechno. Beze mě bys dodnes na ulici předváděl hadí tance. To je dobrý, hadí tance. A ty říkáš, že toho chci příliš? Ty vole, confrontation, dámy a pánové, konfrontace! Klid, Tamire, nic takového jsem nemyslel. Tak raději zmlkni. Ne, počkej! Počkej, ha, právě začínám. Ó! Oh! Jak ho vykuchal? Přišel jsi na mé tržiště. Bereš mé muže. A odvažuješ se mě urážet? Ty musíš poznat, kde je tvé místo. Wow. No tak to bylo teda hodně tvrdý. Kámo, ty půjdeš teďka, teď tě úplně vezmu. Rozmyslete si dvakrát, než mi řeknete, že něco nelze. A teď zpátky do práce. Už jsem čelil. Zabij ho! Je mrtvej, dámy a pánové, Tamir je dead. Za tohle zaplatíš. Ale houby. I všichni tobě podobní. Jsi jediný, kdo nyní bude platit, příteli. Už dál nebudeš bohatnout na utrpení. Přesně tak, kámo, jsi mrtvej. A mě krásně. Opět. Proč já, když tolik dalších dělá totéž? Věříš tedy, že jsi jiný? Ale já jsem. Sloužím vyššímu cíli než... Jo, ty jsi jiný, vole, úplně. Jasně, kámo. On si myslí, že pracuji sám. Ale já jsem jen článek. Jedinec se svým vlastním úkolem. Však ty to brzy zjistíš, i to ostatní. Nebudou tě mít rádi za to, co jsi učinil. Výborně. Už se těším, až ukončím i jejich životy. Taková pýcha. Oni zničí tebe, synku. Zajímavý, no. Hele, já zdrhám. Šmejde! Tak hoši, já jste v prdeli. Tak. A jaký zabiják, ty vole?
proč to udělal? No, tak pojď, ne? No tak jako... Určitě mi budete psát, proč dělám protiútoky, dámy a pánové, ale protiútoky mi nějak nejdou a nevím proč, prostě já nevím, asi jsem měl udělat ten trénink. 100%. Určitě. Hoj ne. Ha, to byl ten pláhaš. Přímo. Tak. Donesla se ke mně zpráva o tvém vítězství, Altaire. Náleží ti můj vděk i má úcta. Děkuji ti. Tak. Takže mrtvej. Tamir je teda mrtvej, takže prvního frajera máme dole. Nezajímá mě, jak se na mě ostatní dívají. Jak si přeješ, Altaire? Měl bys zanést zprávu o vítězství Almualinovi. Jistě pro tebe bude mít další práci. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak. Cíl byl eliminován. Vraťte se k Almualimovi. Jasně. Aha. Asi samo nás to vrátí k Almualimovi. Dobrý, no. Tím byli pro mě, jako další by to, byla by to další ztráta času. O pozor. Vyvezte z přístroje, pane Milesi. Co je, ty vole? Takže jdeme ze stroje. Už zase trvá na tom, abyste si odpočinul. No, okej. Okay. Pěkný, no. Počkat. Aby jsme si odpočinuli, takže jdeme spát. Ano. Dámy a pánové, jdeme se prospat opět. Protože potřebujeme trošku nabrat síly, chápete mě? Nabrat síly. Následujícího rána, ježiš, zas tu Davidek. Půjdeme, pane Milesi, čas běží. To je otrava, ty vole. Takhle otravovat mě po ránu. Bych tě pleskl normálně, bych ti pleskl, Vidiku. Pojď ne, konfrontace, brácho. Dobré. Brzy se k nám připojí. Proč tohle všechno děláte, doktore? Čeho chcete dosáhnout? Já jdu za ním. Tvůj komputer, si s tím tvoje informace, co tu na mě chystáš. Tak já vám to shrnu. Na světě je neuvěřitelný chaos. Je to až k pláči. Sám jste to jistě zažil. Tisíc let uplynulo od času vašeho předka a zůstali jsme stejní barbaři. Stejně hloupí. A závěr je? Pořádek, pane Milesi. Svět potřebuje pořádek. O to usilujeme. A k tomu nám vy pomáháte. Aha, no. Mám věřit tomu, že chystáte lepší zítřky? To přesně děláme. Lidská rasa potřebuje vedení. Musí vědět, proč tady je, co má dělat. A my jim to řekneme. A až okay. Poví, jak mají žít, bude vše lepší. Jasně, jasně. Skončí všechny konflikty, velké i malé. Neusilovali snad o to zabijáci? Mír ve všem? Už jsem vám říkal, že nejsem zabiják. Dobrá, dobrá. Pořád nechápu, jak do toho zapadám. Časem, pane Milesi, časem vše pochopíte. Nebo ne, ale na tom nesejde. Stačí, když nám ukážete, kde to je. Kde je co?
Omlouvám se za zpoždění. Můžeme vyrazit? Ano, můžeme. Tak. Jdeme do Animu zase, dámy a pánové. Na další vzpomínku. Takže počkat. Tak. Máme tu teda... Jo, to je Jeruzalém, Tamir a paměťový blok 303. Takže... Připravil jsem. Dá prostě nahrát nejnovější vzpomínku. Tím to bude úplně lepší. Při boji s několika protivníky používejte protiútoky, abyste získali převahu. Já vím, vole. A dívej se na to. Ty protiútoky mi to vůbec nedělá. Proč asi, že? A, Almualim. Jsi dobře, Altaire, a já věřím, že to byl pouze první z řady tvých úspěchů. Tamir mluvil, jako by tě dobře znal. Naznačil, že mé konání má větší význam. Význam se nerodí z jednoho skutku. Ale z kontextu v němž je proveden, z toho pak plynou následky. Je tedy něco dalšího, co bych měl vědět? Altaire, tvůj největší neúspěch vzešel z toho, že svěděl příliš mnoho. Nechám-li si něco pro sebe, pak jen proto, abys podruhé stejnou chybu neudělal. Rozumím. Ne, nerozumíš. A tak to... Rozumím, vole! Neabsolvuješ svoji lekci. Nicméně jsi svedl dobře. A proto se zlepší tvé postavení a bude ti navrácena část tvé výbavy. Nyní se... A úplně tě vnímám, dívej se, co dělá Altair, úplně tě vnímá. Dívej se. ...věnovat svoji pozornost. Místní zástupci ti prozradí víc o tom, co je třeba udělat. Připadne ho normálně, když chlápek chodí okolo a někdo na vás mluví, a vy chodíte jen okolo. Oh, dostali jsme něco? Aha. Před čím asi tak může utíkat? Podčvičit, jo? Altaire, zdá se, že mý žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Jo, to bych mohl, no, to bych mohl, proč ne? Wow. Mistrovská práce. Bum. A tak, mý žáci, měli bychom bojovat. Počkej. Musíš být zaneprázdněn, chápu. Že bych konečně měl ty protiútoky, dámy a pánové. Je ukáž. Jsou moji, že jo? Já jsem zabil svýho! Zrada! Ne, není to zrada. Vůbec. Musel se někde spustit. Klidu, ty vole! Au. Proč tady tak splašeně po... Proč tak spěchá? Tak, vezmeme koníka a jedeme. Už jsem chtěl říct běžíme, ale jedeme. Wah!
Já! To je jak nějaký tém, ty vole, jak nějaký tém Němec, jak vždycky máte ty, ne? Jak jste měli za doby Hitlera, jak oni vždycky kali jako, ano, ne, jakože já. Jsou jumpy normálně. Kula, to je mé freerun jak svině. Ne, dobré, dělám si srandu. Viděl freerun, musel bych tu házet salto a s koněm to asi je nemožné, když... Co víte? Třeba ten kůň umí salta a tají to, víte co? Tak, tak hrčočně půjde. OK, děkuji za informaci. Velmi děkuji. Ukládání a teďka jedeme do... Nevím, kam jedeme. Si můžeme asi vybrat, bo tu máme dva místa. Takže koukneme se do mapky, to je Macia, v té Damašku. A to je Akre a Jeruzalém. Tak kam bychom šli, dámy a pánové? Půjdeme do Akre, Jeruzalém. Jeruzalém, půjdeme do Jeruzalému, protože Jeruzalém je prostě úplně nejlepší město na světě. Pokud se nepletu, tak je to hlavní město Izraele, takže... Jeruzalém. Co je, vole? Proto. Damartus, aha. Hi bro. Nikdy se ti nepovede. Počkej. Počkej, tak půjdem tady. Půjdem tady, dámy a pánové. A to je... Tak jdeme dolů. Zabiják. Co je, vole? Jo, už můžu dělat protiútoky. Jo, tak teď si jdu zabít všechny, frajery. Ty jsi byl snadnej, no. Takže druhý templář je mrtvej. A teď jdeme na tuhle věž, no. A tu nějaká vlajka. Získám prapůrek krále Richarda. Tak, tři rozhledny. A... Ne, já jsem chtěl mapku. Tak. Tuhle rozhlednu si dáme teďka. Wow.
Tak, teď zatočíme teda tady dolů. Krásně. Sem, že? Koni! Blbej! Super! Super, super! Pozor! Klidoši, klidoši! Tak, teď zatočíme sem. Krásně dolů. Když... Aha! Jsem si... Počkat? Nebo snad jedu dobře? Jo, jo, dobrý. Dobrý. Jdu správně. A akre. Takže tady. A už skoro budeme tady, dáme pánové. Takže... Tady zatočíme a někde tady za zatáčku už by to mělo být. Teď pojedeme takhle rovně, no. Jo, už jsme tady. Ou. Ou. Ou, ou, ou. Wow, wow, wow. Přeskoč to. Jo, dobrý kuň, šikovnej kuň. Tak už jsme tady. Pojďte, ne? Wow, wow. Tak pojď, ne? Boom. Hmm. No. Tak, protiútok. A... Tak. Wow, to bylo těsné, dámy a pánové. Buďme jenom rádi, protože tady jsem si kolodoval o to pěkně chci prout. A tam byl žebřík, tak po něm bych mohl vyšplhat. Tady. No jasně. Tak, hezky nahoru. Tak, synchronization, dámy a pánové. A teď poletíme krásně dolů jako orly. Jako orly přímo. Jsem to chtěl říct. Wow. Ho! Wow! Byl templář, ne? Je. Na vás si vezmu něco jiného. A to moji Hidden Blade! Nečekali jste, co? Tak... Hidden Blade! Bohane, za tohle zemřeš. Já ho vidím, mě neutečeš. Pojď, ne? Jak
Čekám na tebe, kámo. Běž, běž. Běž, kámo, tady jsi. Ty strefil jeho, idiote. Chce se u mě trefit, no. Nikdy se ti nepovedí. Počkej, já ho mlátím. Počkej. Tady máme pana koní, tady máme koníka. Koníka. Ne. Tap. Do Akre, prosím, nebo tady na tu rozhlednu. Nechte mě, ty vole. Jasně. Bez koně asi těžko mě doženeš. Tak. Jsme teda v klidu. Úplně čistě v klidu. O, taká rodina tu šla. No buďme rádi, si nás úplně nevšimli, no. Hele, hoši. Dáme si bitku. Jak za mladá, no. Tak. A oši, pojď tady. A teď ty půjdeš. No proto. Je finirai bien par te trouver. Je t'aurai. Oh, bylo zajímavé zabití, ale OK. Tak. Lezeme teda na další věž. No trošku zrychli, Altaire. Pane bože, to trvá. Tak les? Les? Proto. Tak. Synchronizace. Krásně, krásně. A to bude pátá nebo šestá už? Pátá rozhledna. Jasně. No a teď už jdeme do Akre, takže... Bereme si koníka. Takže jdeme do Akre. Co nás tu bude čekat, dámy a pánové? Žebříky představují přijatelný způsob, jak se dostat na střechu. Šplhání po budovách nikoliv. Na bum. Máš problém? Dostane. Bum. Dobré, uklidíme se trošku. Tak už jsme teda v Akre. Oši, klid jo, chill out jo. Hele, kde jsou ti bojovníci? Z ničeho nic se prostě rozprchli. Kde do háje? Bitch.
No tak vy jo. Ou. Tak. Krásně. Tak, hezky ještě tebe vezmem a běžíme. Zdrháme. Proč tak nemohl bys si zdávat větší pozor? Co je s ním? Buď už sticha, nikdo ti nepomůže. A mrd ho! Nemůžeš utíkat věčně. Já tě dostanu. Jak tam stojí? To je dobrý, jo. Pojďte, ne? Hledejte všude. Dožeňte ho. Já ho vidím, tamhle je. Rychleji. Někdo viděl, kam šel? Já ho vidím. Já. Co to jsou idioti. Já. Myslíš, že se mi ztratí? Viděl ho někdo? Něco si udělal. Máš k tomu. Co si ten člověk myslí, že? Tak, já tu nejsem. Jsem fakt nenápadný, jak svině. K čertu s tebou, tohle ti nezapomenu. Oh. Tak. Slyšel jsi o Alejnovi. Takže jdeme naslouchat opět. Jeho bratr dostal šíp. Hej, ty ksichty jsou fakt pěkně hnusí, dívejte se na ty ksichty, ty vole, no. Ty trošku jsou nedopracované v týhle ty hře, ale to bude muset trošku jaksi vydržet, no. Trošku víc. Ale teď tam nejsi. Ne, mám nějaké vlastní rodinné záležitosti. Tak to musí doufat, že se doktor o dezerci nedozví. Nedozví, jestli budeš držet jazyk za zuby. Neboj se, tvé tajemství je v bezpečí. Jasně. Někteří strážní opustili stanoviště. Raději by neměl dělat žádné trable. Jak patetické. Hele, tady má někdo problém. Proč to děláš? Bláznivý červená. Tak. To byl poslední z nich? Dobrý. Tady jsme zachránili někoho. Dobré riskovat. Nějakýho člověka jsme zachránili. Krásně. Udělal si mi laskavost. V pátém díle na hru Assassin's Creed bych chtěl udělat úplně speciální video, kdy budeme půl hodiny jenom dělat vedlejšky. To znamená jenom vedlejšky, nic s příběhem. Prostě víte, jak to mám na mysli.
Klasika, no. Kdo viděl, co se tu stalo? Vypadá to, že ho někdo... Ne, ty to nechápeš. Jsem chudák, pane, potřebuju peníze. Tak. Je další zachráněný. Poloviny tak statečný jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. OK. No, dobré. Žijeme v těžkých časech. Tak co pak tu máme dál? Rozhledna. Tak určitě půjdem na rozhlednu. Hezky vyšplháme, pojď, Altaire, pojď, pojď, pojď. A Ježíš, do mě zas vidí. Dobra, už mě nevidí, už mě nevidí. Tak. Tohle synchronizujeme. No a dále tu máme, tady je rozhledna, tak jdeme na ní. Mají kousek docela. Ou. Oh. Ne. Já si tě poděkujeme za to, že ten chlápek se pod tebou hýbe. Takže pozor na něho ještě. Pozor na něho. Než tě budu muset vyhodit. A drž hubu. Kdy s těmi bláznivinami přestane? Tak, tohle zase synchronizujeme, tuhle tu budovu. A skočíme zase na. Už tu máme nějaký úkol, dámy a pánové. Nějaký hlavní úkol. Tak ještě tohle uděláme a pak to tu ukončím, tenhle díl. On stejně bude strašně dlouhej, podle mě. No ty vole, ten bude snad hodinovej, ty vole. No já budu muset rozdělit na dva díly, protože... Tohle bude strašně dlouhý. Co je? No on je tam někde, počkat. I tak kde je? No to je jedno. To
to si uděláme teda až v dalším dílu, takže já doufám, že se vám tento díl na hru Assassin's Creed 1 líbil, pokud ano, dejte like, pokud ne dislike, ale napište důvod, proč jste to dali, a my se uvidíme u dalšího dílu na tuto hru, zatím teda čus.